Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych chtěl na program jednání zařadit bod s názvem Zrušení dozorčí rady lesů města Prostějova. Jak jste si jistě všimli, byl odvolán jednatel lesů města Prostějova inženýr Dadák. A když jsem si porovnal zápisy z jednání dozorčí rady s rozhodnutími rady města Prostějova, která jedná jako valná hromada v tomto případě, tak je z toho jasně vidět, že tyto dva orgány spolu absolutně nespolupracují. Bylo to vidět třeba v okamžiku, kdy dozorčí rada navrhovala odměnu za dobré hospodaření společnosti jednateli, ale rada města jednatele odvolala. Dobré odpoledne všem, jmenuji se Filip Lonský a byl jsem vybrán jako nový jednatel společnosti Lesy města Prostějova. Chtěl bych se zeptat, viděl jste, co rada města vytýkala předchozímu jednateli, a chtěl bych se vás zeptat, zda se s názorem rady ztotožňujete? Pila, tak jak jsme měli informace, jela pouze na 30%, je to tak? Ano. Je to tak. Zeptám se na sazenice, které tady zazněly. Vypěstovalo se 1 200 000 sazenic. V minulosti sazenice byly jedním z hlavních příjmů lesů. Je to tak? Ano, přesně tak. Za pana Dadáka došlo k poklesu, protože většina těch sazenic šla do našich lesů. Je to tak? 70% byla vlastní spotřeba v loňském roce, co se týče sadebního materiálu.